entering zero gravity. Aha, jde, mané. Table. Sorry kámo, ale už ti asi nepomůžu. Myself, and with all the other shit going on, it's obvious this is sabotage. I'm heading for the bridge, and then I need to find Elizabeth. I gotta get her off this ship, it's not safe. No, tak jako není to tady bezpečný, to je pravda. Taky jsem si toho stačil všimnout. Už nic? Je, ale já bych ještě něco potřeboval. No jo, tak nic, no. Ale co je tohleto pro pána krále? Fuj, tajbl. To je fakt dost hnusný. Thank you.
No tak, doktoři, koukám, si s tím asi neporadili, pokud jste četli ten text, co jsem si prohlížel. Tady je energetický úzel, výborně. Kurňa, takhle kdybych někde našel já peníze v reálu, to by bylo fajn. No, podívám se, co mám všechno v inventáři. Trochu zdraví, trochu kyslíku, no jo, jo, jasně, no, tak co se dá dělat. Tak jo, tak jdeme dál. Hezkýho nevidím. Vidíte to, lidi? Vidíte to samý, co já? To je skoro až úžasný, jak je to nechutný. No, s tou potvorou, co tam zmizela, to vypadá, že se ještě potkám. Tady toho za prvý moc není. A za druhý koukám, že už mám plný inventář. Paranoja, ty jo, paranoja.